Milí studenti, v tuto chvíli přecházíme na řízení otáček asynchronního stroje změnou frekvence. Hned na začátek si řekněme, že jde o nejdokonalejší způsob řízení. Uvědomte si, že tento způsob nám umožňuje naprosto plynulé řízení otáček toho stroje, na rozdíl třeba od Dalanderova způsobu přepínání počtu polpárů, kde jsme měli pouze určité možné úhlové rychlosti. Kromě toho je tady velikou výhodou i fakt, že frekvenční měnič může mít svůj vstup přizpůsobený pro různé napájecí soustavy. To znamená, vstup frekvenčního měniče může být například jednofázový, to se týká frekvenčních měničů menších výkonů zpravidla, a nebo může být dělaný přímo jako stejnosměrný, a zde tedy můžeme asynchronní stroj provozovat například z bateriového napájení. Toto by se týkalo třeba výtahového motoru, který je napájen z nějakého záložního zdroje. To je veliká výhoda vlastně frekvenčního měniče. Samozřejmě i frekvenční měnič má stále určitá omezení. To znamená, pokud srovnáme cenu frekvenčního měniče s tím kontaktovým řízením, tak stále ten frekvenční měnič vychází poměrně drahý. Uvědomme si, že vlastně u Dalanderova zapojení nám stačily 3 stykače, čili poměrně jednoduchá stykačová kombinace, a cena toho frekvenčního měniče je vlastně několikanásobkem ceny i této jednoduché stykačové kombinace. Další nevýhody budeme diskutovat dále a ty se týkají pouze některých měničů. Zdůrazňuji, že ne všech. Některé ty velmi jednoduché měniče, zpravidla měniče malých výkonů, můžou na svém vstupu odebírat neharmonický proud. To je dané jejich konstrukcí, ke které přejdeme později. A některé typy měničů neumožňují rekuperaci. Zase, když to srovnáme třeba s tím způsobem Dalanderovým, tak asi byste řekli, že to je nevýhoda, ten poslední bod. Na druhou stranu víte, že řízení otáček pomocí změny polpárů se využívalo hlavně ve vzduchotechnice a tam asi tušíte, že rekuperace není potřebná. To znamená, tyto dva poslední body jsou, spíše bych řekl, takové diskutabilní a v některých případech vlastně vůbec nevýhodami nejsou. Jdeme na další. Podívejme se, jaké existují druhy řízení toho asynchronního stroje. Máme dva základní. První způsob řízení se označuje jako skalární. To proto, že se řídí skalární veličiny, v našem případě to bude napětí a frekvence. Druhý způsob řízení označujeme slovem vektorový a zde už mi název napovídá, že se budou řídit nějaké vektorové veličiny. Ale teď bych měl být trošku přesný a říct, jaké vektory máme na mysli. Tady jde vlastně o fázory. Vektorový způsob řízení vypočítává přímo fázor magnetizačního proudu a rotorového proudu a vychází z poznatku, že tažný moment stroje je přímo úměrný vektorovému součinu těchto fázorů. I mi kráte I2,1. Tak, tento způsob je poměrně složitý, používá se hlavně v trakci. Jeho určitou výhodou jsou rychlejší odezvy než u toho způsobu skalárního, ale hned na úvod si řekněme, že v ustáleném stavu, který nás bude zajímat nejvíc, vlastně oba způsoby řízení dávají v podstatě rovnocenné výsledky. Tak, dále se tedy budeme věnovat pouze a jedině řízení skalárnímu. To znamená, je před námi otázka, jaká je logika, jaká je myšlenka skalárního řízení, z čeho tento způsob vychází. My už jsme zde naznačili, že chceme měnit napětí a frekvenci na svorkách stroje, ale zatím nemáme žádné pravidlo, podle kterého bychom tyto dvě veličiny měli měnit.
Prosím vás, myšlenka skalárního řízení je poměrně jednoduchá. Chceme, pokud to je možné, udržet optimální magnetický tok ve stroji. To znamená, chceme, aby ten stroj pracoval pokud možno se jmenovitým magnetickým tokem. Proč to tak je? Odpověď je asi následující. Když si vezmete stroj, který bude velmi málo sycený, to znamená, bude magneticky nevyužitý. Představme si extrém, máme statorový obvod, který můžeme sytit třeba na 1,7 tesla a my ho budeme sytit na třetinový magnetický tok, tak mechanická charakteristika toho málo syceného stroje bude velmi, velmi měkká. Stroj při zatížení poběží s velkým skluzem, to znamená modře kreslím mechanickou charakteristiku velmi málo syceného stroje. Všimněte si zde, že skluz je značný. Tady máme vlastně, zde máme synchronní úhlovou rychlost, zde bychom měli tu naši úhlovou rychlost omega a u velmi málo syceného stroje je tedy, ještě jednou opakuji, značný skluz a značné rotorové ztráty. Naopak, když ten stroj budeme sytit podle doporučení výrobce, tak můžeme očekávat, že ty ztráty v tom stroji budou zhruba optimální, ale pokud bychom se rozhodli ten stroj přesytit, tak si uvědomte následující věc, a sice, že v tom železe toho stroje už tu magnetickou indukci příliš nezvýšíte. To znamená, oproti tomu nominálnímu sycení se ty tažné momenty stroje už příliš zvětšovat nebudou, ale za to se budou silně zvětšovat ztráty v tom železe. To znamená, jde o jakousi podmínku, která tedy nemusí být úplně striktní, pokud ji nedodržíme. To znamená, pokud nebudeme ten stroj optimálně magneticky sytit, tak ho zpravidla nezničíme, ale můžeme očekávat vlastně větší ztráty toho zatíženého stroje. To znamená, naše podmínka pro skalární řízení, teď ji napíši červeně, magnetický tok ve stroji je roven nějaké předepsané jmenovité hodnotě. Abychom tuto podmínku mohli dále rozebírat, podívejme se do náhradního schématu. Zde jsem namaloval úplné náhradní schéma, to máte nakresleno černou barvou. A pro nás je z hlediska magnetického toku stroje velmi důležitá tato příčná větev. Uvědomme si, že v této příčné větvi máme takzvané vnitřní napětí stroje, já ho zde značím jako UI, a určitě už znáte transformátorovou rovnici. Při harmonickém napájení platí, že UI se rovná přibližně 4,44 NBSF krát nějaký činitel vynutí. Takže tuto transformátorovou rovnici si prosím zopakujte, za chvilinku z ní budeme vycházet. Všimněte si ale jedné věci. Sycení stroje vychází z tohoto vnitřního napětí UI, zde píšu UI, ale stroj napájíme svorkovým napětím U. To mám tady v náhradním schématu vyznačené samozřejmě na těch svorkách. A obecně určitě tušíte, že to U a UI jsou různé. Jenomže pro nás by ten výpočet byl velmi složitý a komplikovaný. Udělejme tedy následující zjednodušení. Předpokládejme, že odpor statorového vynutí a rozptylová reaktance statoru jsou dostatečně malé, a zkusme si teď, aspoň pro prvotní úvahu, nahradit vlastně tuto impedanci zkratem. Čili tento modrý zkrat představuje podstatné zjednodušení a zajistí mi, že vlastně svorkové napětí a vnitřní napětí stroje budou na vlas stejná. To znamená, pokud to tady propojíte vodičem, tak tento modrý vodič vlastně zajistí, že napájecí napětí a vnitřní napětí stroje jsou naprosto stejné. Tak, my už jsme tady napsali vlastně tu transformátorovou rovnici.
Podívejme se teď na ní trošku zblízka. Díky tomu zjednodušení já sem můžu ještě napsat ne UI, ale takhle sem dopředu napíšu U. To znamená, nás bude zajímat toto napájecí napětí U de facto, a to je tedy ještě jednou opakuji 4,44 NBSF krát činitel vynutí. Zkusme si teď podtrhat, co je v tomto vzorci konstantní. Takže já například zelenou barvou podtrhnu to, co je v té rovnici konstanta. Tak určitě to bude 4,44, s tím nehneme. Určitě to bude počet závitů na té dané cívce, určitě to bude průřez toho magnetického obvodu a určitě to bude činitel vynutí. Takže zeleně podtržené veličiny jsou vlastně konstantní. A jsou konstantní díky konstrukci toho motoru a díky třeba vlastnostem 4,44 je prostě konstanta z matematiky. Vezmu jinou barvu, například modrou, a teďko potrhnu veličinu, kterou chci udržet konstantní. Jestliže chci udržet konstantní magnetický tok, uvědomte si, že tato rovnice φ se rovná φ n, vlastně mimo jiné i vyjadřuje skutečnost, že magnetický tok ve stroji je konstantní, protože jmenovitá hodnota jakékoliv veličiny je vždycky konstanta, tak vlastně musí být konstantní i magnetická indukce ve stroji. Určitě víte, že magnetický tok v homogenním magnetickém poli se počítá jako součin magnetické indukce a průřezu. To znamená, já odlišnou barvou, třeba modrou, podtrhnu to, co chci, aby bylo konstantní. A to je právě ta magnetická indukce. To znamená, magnetickou indukci chci konstantní. Tak. A zkusme teďko najít vztah mezi napájecím napětím a frekvencí. Tvařme se teď, že ta magnetická indukce je konstantní, že jsme ji konstantní udrželi. Tak potom vlastně vidíte, že v té rovnici mám potrhané všechno kromě frekvence. To znamená 4,44 NS krát KV je konstanta a pokud i to B bude konstantní, tak je vlastně konstantní všechno vyjma té frekvence. Takže já můžu tuto rovnici dále přepsat a přepíši ji do tvaru, že U je nějaká jiná konstanta, třeba konst s čárkou, krát frekvence. A tento závěr se dá také vyjádřit tak, že vlastně poměr napětí a frekvence je konstantní. Takže v tuto chvíli jsme už odvodili vlastně logiku toho skalárního řízení. Ještě jednou opakuji, měnič řídí motor tak, aby poměr U k F byl konstantní. V našem případě to značím konstanta s čárkou, aby se mi to nepletlo tady s tou zelenou konstantou. Ale tušíte, že je to opravdu jedno, je to jenom způsob zápisu. Tak, pojdeme dále. My jsme tedy už odvodili podmínku, že U k F rovná se konstanta. Tady bych se teda mohl ještě vrátit k tomu minulému způsobu napsat konstanta s čárkou, je to opravdu jedno. Tak, a položme si otázku. Musíme opravdu striktně tento způsob řízení dodržet? To znamená, za všech okolností se musíme opravdu držet tohoto odvozeného způsobu řízení? Než si na tuto otázku odpovíme, zkusme si vlastně namalovat ten závěr graficky. Rovnice U k F rovná se konstanta, nebo chcete-li ta naše konstanta s čárkou, se nám vlastně zobrazí v diagramu UF jako přímka. To znamená,
Pokud mám osu napětí svislou, osu frekvence vodorovnou, tak pokud je U ku F rovno nějaké konstantě, tak jde vždycky o přímku procházející tímto počátkem. To si můžete velmi snadno odvodit. Vyjádřete si například napětí a určitě vidíte přímou úměru. Ta přímka teoreticky jde od nuly do nekonečna, ale podívejme se, jak to vypadá v reálu, jak to vypadá v praxi. Zde máme nějaký jmenovitý pracovní bod. To znamená, zde napájíme motor jmenovitou frekvencí a při dodržení této podmínky je na jeho svorkách i jmenovité napětí. Co by se vlastně stalo, pokud bychom stále postupovali po této přímce? Tak všimněte si, že bychom se teoreticky dostali na napětí, která jsou větší než jmenovitá. To jsou vlastně napětí nad touto vyznačenou modrou hranicí a napětí větší než jmenovitá jsou takzvaná přepětí a určitě už z jiných předmětů víte, že jakékoliv přepětí je závadné. To znamená, pokud by ten měnič vůbec dokázal takto velká napětí vygenerovat, tak by hrozilo poškození stroje, hrozilo by proražení izolace. To znamená, modrá oblast je oblast takzvaných přepětí a do této oblasti se vůbec dostat nesmíme. Zde prostě musíme z toho našeho požadavku optimálního sycení stroje trošinku slevit. No a velmi zjednodušeně řečeno, raději vidím stroj méně magneticky sycený, než stroj elektricky proražený. Takže v žádném případě nesmíme tedy pokračovat po této přímce nad jmenovitý bod. Takže já tento vršek takhle ještě červeně škrtnu a tím naznačuji, že do oblasti přepětí se vůbec dostat nesmíme. Další malou výjimkou je tady oblast velmi malých frekvencí. Když jsme u velmi malých frekvencí, tak teď řeknu bez důkazů, toto nahrazení té podélné impedance R1 x sigma 1 vodičem už přestává být korektní, protože tady velkou roli hraje ten odpor R1. To znamená, abychom ten stroj na počátku nasytili, tak nemůžeme začínat od úplně nulového napětí, ale ten měnič by měl i na začátku rozběhu generovat nějaké malé počáteční napětí U0, které tedy přes ten odpor R1 protlačí takový proud, aby se stroj zmagnetoval. Tak, to znamená, zde máme nějakou odchylku od té teoretické závislosti i v té oblasti velmi malých úhlových rychlostí. Takže realita je taková, že vlastně měnič nezačíná přesně od nuly, ale začíná od nějakého malého napětí U0, pak kopíruje v podstatě tu teoreticky odvozenou křivku U ku F rovno konstantě a zde nad jmenovitým pracovním bodem můžeme zvyšovat frekvenci, to znamená, my můžeme ten stroj do určité míry urychlit nad jeho jmenovité otáčky, ale rozhodně nemůžeme zvyšovat napětí. To znamená, zde vlastně můžeme tedy ještě jednou opakuji zvyšovat frekvenci, ale napětí musíme držet na té jmenovité hodnotě a reálná křivka se tedy začíná výrazně odchylovat od té teoretické a stává se, dá se říci, vodorovnou. Čili ta reálná křivka, podle které řídíme napětí a frekvenci, je ta zelená a jak jste si jistě všimli, tak má tvar písmenka S. Takže v některých datasheetech se také označuje jako takzvaná S-křivka. Tak, všimněte si, že jsme tady vlastně diskutovali následující odchylky od teorie. První odchylka, kterou jsme diskutovali, byla při velmi malých frekvencích, to je zde. Tady se teda neřídíme tou teoretickou křivkou. Dále jsme diskutovali oblast tedy urychlování stroje pouhým zvyšováním frekvence, to znamená nad jmenovitou úhlovou rychlost, ale zatím jsme si neřekli o další věci. V některých případech můžeme tu S-křivku i v této oblasti trošinku zdeformovat.
To znamená, ta S-křivka nemusí být jedna jediná, ale v některých případech je opravdu výhodné ten stroj méně sytit. Představte si, že poháníte například ventilátor, který bude mít kvadratickou závislost momentu na úhlové rychlosti. A při malé úhlové rychlosti je jeho zátěžný moment velmi malý. A pro mě je někdy lepší ten stroj malinko méně sytit, tím neříkám extrémně málo, ale někdy je lepší zmenšit vlastně ten magnetický tok toho stroje, třeba je na 80% té jmenovité hodnoty. To se týká velmi málo zatížených pohonů. A je to z toho důvodu, že zde poklesnou výrazně ztráty na tomto fiktivním odporu RFE. To znamená, vliv tohoto odporu RFE jsme zatím nediskutovali, ten jsme nechávali stranou, ale pokud ho uvážíme, v některých případech je možné zmenšit i napětí a tím pádem i sycení stroje. A vlastně dostáváme několik možných S-křivek, čili řada výrobců nám nabízí ve svých měničích různé typy S-křivek a každá z těch S-křivek je vlastně optimalizovaná pro určitý typ zátěže. To znamená, například pro zvedací zařízení bude výhodná S-křivka, která udrží jmenovitý magnetický tok stroje. Pro ventilátorovou zátěž si můžeme dovolit ten stroj při nízkém zatížení méně sytit a jako přínos budeme mít menší vlastně ztráty v magnetickém obvodu toho stroje. Tak, závěrem bych řekl, že jde vlastně o poměrně náročnou optimalizační úlohu. Rozhodně zde žádný konkrétní výpočet tohoto typu dělat nebudeme. Naším cílem je tedy seznámit se pouze s logikou toho řízení. Čili v tuto chvíli jsme vlastně diskutovali i další bod, a sice různé typy S-křivek pro různé zátěže. Tak, podívejme se dále, jak měniče frekvence bývají konstruované a jaké mají vlastnosti. Asi víte, že měniče frekvence existují dvojího druhu. První jsou takzvané přímé měniče frekvence, které také někdy nazýváme cyklokonvertory. A jako druhý způsob jsou takzvané nepřímé měniče frekvence, buď s napěťovým, anebo velmi málo často i proudovým meziobvodem. Tak, já zde řeknu hned na úvod, že cyklokonvertorům se vůbec věnovat nebudeme. Cyklokonvertory jsou poměrně zvláštní měniče. Pokud se někde používali, tak to bylo pro velké výkony a mají celou řadu omezení. Například cyklokonvertor není schopen generovat větší frekvence, než je zhruba 30% té napájecí, generuje celou řadu vyšších harmonických a vlastně přebírá všechny nectnosti řízených usměrňovačů. To znamená, cyklokonvertor je jakési zvláštní zapojení řízených usměrňovačů, my se jim dále zabývat nebudeme a v průmyslových pohonech se s nimi prakticky nesetkáte. Daleko důležitější je nepřímý měnič frekvence. Ten už jste měli velmi hezky vysvětlený v předmětu elektronika, takže já tady nepůjdu přímo do jeho konstrukce. Berte toto prosím pouze jako opakování a vysvětlení spolupráce toho nepřímého měniče frekvence s asynchronním strojem. Nepřímý měnič frekvence se skládá ze dvou bloků. Tady máme vlastně usměrňovač a zde máme střídač. Mezi těmito bloky je stejnosměrný meziobvod a do stejnosměrného meziobvodu je připojená velká filtrační kapacita C. Tato filtrační kapacita mimo jiné zajišťuje i prakticky nulovou impedanci mezi těmito svorkami. A z velké části filtruje nežádoucí harmonické a vysokofrekvenční složky, které generuje tento střídač. Samozřejmě zde může být ještě nějaká podélná tlumivka, já už ji sem nekreslím, pro nás příliš velký význam nemá.
takže zde můžou být ještě nějaké filtrační tlumivky. Stejně tak ještě filtrační tlumivky můžou být v těchto vstupech. Opět se jimi zabývat nebudeme, pouze naznačím, že zde může být. Tak, pro nás je důležité, jak se tento měnič s tím asynchronním strojem chová. To znamená, pro nás je důležitý tok výkonu. Určitě nás napadne, že ten měnič musí být schopen přenášet výkon ze strany sítě na stranu toho asynchronního stroje. A oba tyto bloky to samozřejmě bez problému umí. I ten nejjednodušší diodový usměrňováč a tranzistorový střídač přenese výkon ze strany sítě na stranu toho stroje. To znamená, i ten nejjednodušší měnič vlastně bude schopen převést ten stroj do režimu motoru. To je naprosto bez problému a to se vlastně od všech měničů čeká. Trochu otázka je elektrické brzdění. Asynchronní stroje lze brzdit několika způsoby, to poznáme později, ale představme si, že budeme chtět brzdění rekuperační. To znamená, převedeme tento asynchronní stroj do takzvaného generátorického chodu a položme si otázku, jak tyto měniče budou nebo nebudou přenášet výkon na stranu sítě. Takže řekněme si, že ten dodávaný výkon bez problému projde přes střídač. To znamená, jsme schopni tím dodávaným výkonem v případě elektrického brzdění nabíjet ten kondenzátor ve stejnosměrném meziobvodu. Ale diskutabilní otázkou už je tento usměrňovač. Pokud bychom zde použili klasický diodový usměrňováč, to znamená opět zapojení, jehož topologii znáte z výkonové elektroniky. Tady jenom podotýkám, že na třífázové síti by ten usměrňovač vypadal následovně. Tady byste měli takto napájení, zde by byly ty diody, kladný pol usměrňovače, záporný pol usměrňovače. Tak, pokud si toto schéma připomenete, tak určitě zjistíte, že vlastně výkon se přes diodový usměrňovač v žádném případě nepřenese. Proč? Protože napětí stejnosměrného meziobvodu má tuto orientaci, ta se pochopitelně změnit nemůže. No a pokud by se měl výkon přenášet z té stejnosměrné strany na střídavou, no tak s velmi jednoduchou úvahou dojdu k tomu, že proud by musel téct tímto směrem, ale všimněte si, že žádná z těchto diod ho takto nepustí. Čili tento směr proudu není možný a zkrátka obyčejný diodový usměrňovač není schopen vlastně přenášet výkon na stranu sítě. To znamená, v tom stejnosměrném meziobvodu ten výkon musíme zlikvidovat, pokud chceme elektrické brzdění. A dělá se to velmi jednoduše. Pomocí zvláštního tranzistoru se sem připojí takzvaný brzdný odpor. Takže RB je vlastně odpor, na kterém se velmi zjednodušeně řečeno zmaří ta energie dodaná z toho asynchronního generátoru. U malých výkonů tento způsob nevadí a naopak zde využíváme nízké ceny toho diodového usměrňovače. Pokud ale máme například trakční pohony, tak ty energetické ztráty už by byly poměrně velké a proto zde nevolíme klasické diodové usměrňovače, ale dáváme sem v podstatě obrácený střídač. To znamená usměrňovač osazený plně řiditelnými prvky, zpravidla jde o tranzistory IGBT a v případě, že chceme rekuperovat, tak tento usměrňovač vlastně převedeme do režimu střídače. To znamená, u rekuperačních měničů tyto dva bloky jsou si velmi podobné a v případě motorického chodu tento blok pracuje jako usměrňovač, tento jako střídač. V případě generátorického chodu se ty role prohodí, tento blok bude pracovat jako usměrňovač a tento blok bude pracovat jako střídač. Takže pouze u těchto typů měničů je možná rekuperace,
A samozřejmě asi netřeba dodávat, že i v té trakci, kde máme takto zavedenou rekuperaci, kde tedy výkon přeneseme do té napájecí soustavy, tak potřebujeme tuto záskokovou brzdu. To je pro případ, že bychom neměli odběr výkonu na straně té napájecí soustavy, nebo by nastala porucha, třeba odpadl by pantograf. Takže tento zelený meziobvod zůstává u všech typů měničů. Prosím vás, určitě vidíte, že jsem tady nakreslil třífázový vstup, to znamená napájecí síť je tady třífázová. Sami víte, že v trakci tento případ nenastává, to znamená, trakce je napájená jednofázově anebo stejnosměrně. Tak, to je malá výjimka, já jsem to kreslil tedy obecně, ale jenom dodám, že síť tedy může být třífázová, což je nejčastější v průmyslových pohonech, jednofázová, což je vlastně případ té trakce, a nebo můžeme využít rovnou stejnosměrného napájení, což jsem třeba zmiňoval ty akumulátory. Tak, jakožto záložní zdroje, například pro výtahový motor. Toto je, milí studenti, asi přehled frekvenčních měničů. Samozřejmě ta problematika frekvenčních měničů je daleko, daleko širší, ale tento výklad berte skutečně jako stručný přehled. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.